43602, to jsou teďka poslední drivery od NVIDIA. No každopádně obsahují vylepšování obrazu, řekněme zaostřování, sharpening. Jenom krátce k historii, před rokem vlastně, že jo, byla propagovaná hodně, kromě ray tracingu, i technologie DLSS, která vlastně upscalingovala obraz, kdy člověk měl, já nevím, 2,5K rozlišení, monitor, měl tam 2560, 1440, hra mu to nestíhala, nastavil si tam o řád nižší, to znamená 1920 1080 Full HD, obraz samozřejmě je vyblitej, ale performance je daleko lepší. No a pokud si zapnu DLSS, tak ten obraz byl o trošičku ostřejší, řekněme. A performance byla samozřejmě lepší, jo, než kdyby tam měl nativ. Problém byl v tom, že, nebo je, že to není masově nakonec jako nasazený, je to řekněme ve hře možný zapnout formou nějakého anti-aliasingu. A do dneška to podporuje, já nevím, snad jenom Metro. Testuje se to nejvíc na Final Fantasy, který to má od začátku. Těch her je snad, já nevím, 5. Ale prostě podpora špatná, dobrý. Před měsícem vyšly AMD karty, 507 XT a mají AMD Image Sharpening. Výhoda Image Sharpeningu je, že si ho nastavíte v nastavení karty a každá hra vlastně je sharpnutá, řekněme. Dáte nižší rozlišení, vypadá to daleko líp než DLSS. A je to super. A dokonce se to dá zapnout i na nativním rozlišení. Máte prostě ti 2,5K, ti 2560, zapnete si to i na něm. A obraz je takový živější, ostřejší, já nevím co všechno. A performance zhruba procento až 2 nižší, takže jo, není to žádný žrout výkonu. A pokud si tam dáte tu Full HD na tom monitoru, který má 2560, tak ten obraz je prostě proti DLSS fantastický. Je to fakt dobrá věc. Viděl jsem to na 507, moc pěkný. Každopádně, teďka vyšly, že konkurenční boj super, AMD vypustila taky free standard, jako AMDčko, když předtím za to chtěla šušně v podobě DLSS. A je to možný zapnout vlastně v ovladačích, respektive v ovladačích v panelu, přímo ve hře se s tím můžete hrát. Já to ukážu až na konci, protože jakmile se dostanu do toho panelu, tak mi vypadne zvuk, jo. Ale teď jsem mám nastavený rozlišení, já to ukážu. Teď tady mám nastavený rozlišení, tadyhle to ne, já to mám pořád nižší, 2560 na 1080, abych zachoval, že jo, poměr stran. A tady mám všechno na ultra, mám 120 fps, dobrý. Pokud bych si tam dal to nativní, to znamená 3440 na 1440, tak bych měl nějakých 80 tady na tom místě, jo. Takže tak. Takže teďka tam mám vlastně pořád nižší. Tím pádem mám gainy, ale nemám ostrý obraz. Tak a já teďka, když si půjdu do toho menu, já to nacvakám, jo. Jinak ta zkratka je Alt F3 a v těch filtrech je tam možný vyhledat Sharpen. Takže já teďka to ukážu, budu chvilku bez zvuku a budu přepínat, koukejte se na ty vrata, na ten Ward 13 Access a na ty textury na té zdi, jak to vypadá, jo. Při tom nižším než nativním rozlišení, kdy mám teď vyblitý obraz. Tak, jdu na to. Tak, teď jsem to párkrát vypnul, zapnul, aby to bylo vidět, tak já nevím, jak to YouTube to vyrenderuje, v jaký kvalitě. Každopádně já to renderuji ve 4K, aby to bylo co nejjasnější. Tak. A je tam ještě taková další věc, jo. Já teďka ukážu v té hře třeba, řekněme, chci si nechat nativní rozlišení, ale samozřejmě stíny a postprocessing, prostě to jsou ty největší žroutí výkonu vždycky. Někde anti-aliasing, ale ten teďka většinou ne, protože převzatý z konzolí ten FX a ten nic nežere. No každopádně, stahuju si stíny ve hře a najednou budu mít prostě gainy ve FPS, já teda teďka tady ne, ale... Tak, když se podívám mezi low a medium, tak tam mám velký skok ve stínech. Na low vlastně jakoby zmizej. Jo. A většinou ještě vliv velký na obraz má postprocessing. Tak, teď se to ještě víc zasvětlilo, jo, když vidím low, medium, tak ten rozdíl je asi velký. V podstatě úplně zmizely stíny, úplně jsem odstřelil hloubku obrazu. Jo. Vypadá ten obraz strašně nekontrastně. Tak.
A já teďka vám ukážu, protože mimo třeba Sharpen tam můžu ještě si pohrát i s kontrastem. Teďka vám tam zapnu kontrast, abyste viděli, že my si vlastně softwarově můžeme nasimulovat tu hloubku toho obrazu, aniž bychom zatěžovali, řekněme, grafický jádro samotné karty. Jo, když to řeknu blbě. Takže, protože že jo, shadow a post processing jsou hrozně nároční na výpočet. Takže my jsme je teďka vypli, řekněme natvrdo ve hře, a zkusíme si je tam dát pomocí té technologie, kterou teďka Nvidia vypustila. Tak moment. Tak, to tam mám tam Sharpen a mám tam ty stíny, jo, v nižším než nativním rozlišení. FPS se zachovaly a ta hra má najednou zase nějakou hloubku. Já se tam s tím můžu hrát, ono to má hejblátka, jo, můžu to teď je takový trošku přepálený, ale můžu si tam s tím trošku vyhrát, mám tam možnost filmového zrna, aby to třeba nebylo až tak ostrý a tak. Že můžu prostě redukovat filmový zrna, můžu redukovat ten samotný Sharpen. No každopádně ta hra vypadá jako, že jo, samozřejmě líp a mám zachovalý performance, mám pořád 120 fps, řekněme. Jo, takže jde se s tím vyhrát, takže můžu si nechat nativní rozlišení, stáhnu si stíny, největší žrout výkonu, stáhnu si postproces a můžu si tam tu hloubku nasimulovat, ten brightness a tak dále pomocí té utilitky, jo, Alt F3 ještě jednou. Takže tady ty filtry si tam můžete takhle pozapíjet, můžete se s tím pohrát, ono to samozřejmě v každé hře může být individuální, takže tam jsou 3, řekněme, sloty a můžete si pak mezi nimi přepínat, že máte vlastně uložený, řekněme, pozice, nastavení toho obrazu a můžete si mezi nimi přepínat, jo. Což je šikovný. Takže to je docela, myslím si, že zajímavý, kdo má třeba slabší grafiku, už mu trošku se zadechává, tak si může s tím obrazem takhle pohrát, s tou ostrostí, s tím kontrastem a tak dále. Jo, tak tolik technologii a hurá konkurence, hurá AMDčko, že nám to zase trošku rozseklo. Tak jo.